Nazdar, Photoshop zdražuje a docela hodně. V tomhle videu ukážu, jak přesně udělat, abyste si udrželi tu původní cenu $10 měsíčně. Tak jdem na to. V první řadě si musíme říct, čeho přesně se to vlastně týká. Týká se to plánu pro digitální fotografii 20 giga, pokud platíte měsíčně, a plánu s Lightroomem 1 terabyte, opět pokud platíte měsíčně. Pokud máte plán pro digitální fotografii s cloudem 1 tera, tak se vás změny netýkají vůbec a změny se vás netýkají vůbec taky pokud si svoje předplatné platíte jednorázově celou částkou za celý rok. Na tuhle stránku vám dám odkaz v popisu tohohle videa, stejně tak jako na tuhle stránku, kde je napsaný prakticky to samý, ale je to v češtině. Velmi důležitá informace je, že se bude zdražovat od 15. ledna 2025 a bude se zdražovat z $10 měsíčně na $15 měsíčně, což je zvýšení o 50%, což je docela hodně. Nicméně můžete si tady všimnout, že u ročně předplaceného plánu žádný navýšení není a cena zůstává $119,88 ročně, což když si přepočítáme, dáme tu původní cenu 9,99 krát 12, 119,88. A když si tady rozklikneme ten druhý častý dotaz, který je teda trošku nešikovně přeložený, jak mohu změnit možnost platby za svůj plán pro digitální fotografii 20 giga k využití úspory, no tak se dozvíme, že pokud máme plán, který má nastavený měsíční platby a změníme ho na plán, který bude mít jednorázový roční platby, tak nám ta cena zůstane pořád stejná. Je tady krásně odkaz na správu vašeho účtu Adobe, takže na to stačí kliknout a jet tady podle návodu, spravovat plán, aktualizovat předplatné a tak dále. No ale kromě toho, že tahle změna se týká lidí, co Photoshop už mají a platí si ho měsíčně, tak se hodně týká i lidí, co Photoshop ještě nemají a uvažují, jestli si ho koupí nebo ne. Protože když si tady klikneme na jaká bude nová cena plánu Creative Cloud 20 giga pro nové předplatitele, tak zjistíme, že tenhle plán bude ukončen právě k tomu 15. lednu a již nebude dostupný pro nové předplatitele. To znamená, že budete muset využít nějaký jiný plán a ten bude o hodně dražší, protože právě tenhle ten plán pro digitální fotografii 20 giga byl zdaleka nejvýhodnější a nejlevnější z úplně všech plánů, co tam Adobe mělo k dispozici. Nebo aspoň tak je to tady napsaný. Jo, Creative Cloud plán pro digitální fotografii 20 giga bude ukončen k 15. lednu 2025 a již nebude dostupný pro nové předplatitele. To jinými slovy znamená, že pokud si chcete ještě koupit Photoshop levně za $10 měsíčně, tak to musíte udělat do toho 15. ledna. Odkaz na zakoupení Photoshopu je hned jako první v popisu u tohohle videa. A zároveň přiznávám, je to můj affiliate odkaz, takže pokud si Photoshop pořídíte přes tento můj odkaz, budu z toho mít i nějakou provizi. Takže předem moc děkuju. A teď už konečně, jak udělat to, aby jsme si udrželi těch $10 měsíčně, teda v přepočtu. Právě teď se koukáme na stránku adobe.com, kde musíte být samozřejmě přihlášený a potom tady vpravo nahoře kliknete na svou ikonku a kliknete na správa účtu. To nás mimochodem hodí na přesně tu samou stránku, kam vede i ten odkaz v tom FAQ. No a tady si najdu plán pro digitální fotografii 20 giga a nebo váš plán Lightroom 1 tera a kliknete na tlačítko spravovat plán. A tady v dostupných akcích kliknu na tlačítko aktualizovat předplatné. A já sám tohle dělám teď poprvé, protože jsem vám chtěl v tomhle videu ukázat, jak se to dělá, takže právě teď si to měním doslova na svým účtu. A ono nám to tady krásně i píše, chcete-li ušetřit, přejděte na roční předplatné, tady v podmínkách závazku, když si to rozkliknu, tak už mám automaticky zaškrtnutou vlastně jedinou možnost, je tady roční plán předplacený a je to necelých 140 euro za rok. Dále kliknu na tlačítko zkontrolovat změnu, tady je potřeba zase zadat vaše heslo, klikám na continue a teď tady na nás vyskočil ještě nějaký souhrn, který si musíme zkontrolovat a potom definitivně potvrdit tady tím tlačítkem. Říká nám to, že přecházíme z plánu pro digitální fotografii 20 giga na plán pro digitální fotografii 20 giga, jakoby je to ten samý plán, jenom se právě liší způsob těch plateb. Píše nám to tady, že váš současný plán dnes končí, to je jakoby správně, protože jsem tím ukončil ty měsíční platby. Mimochodem fakt doufám, že mi Adobe za tuhle změnu nenaúčtuje žádný penále, protože moje předplatný se obnovuje někdy v březnu a za předčasné ukončení tam jsou nějaký poplatky, takže to by bylo fakt veselý, kdyby mi za ty 3 měsíce, co ještě mají probíhat, dali nějakou pokutu, ale já teda předpokládám, že ne.
A dokonce to vypadá, že je to přesně obráceně, než je moje obava, protože nám to tady píše, že obdržíme náhradu ve výši nějakých 2 eur za zbytek toho měsíce, co se ještě nedokončil a který už je zaplacený, takže vypadá to, že Adobe s tímhle počítá a že je to v pohodě, takže můžeme pokračovat. Ještě nám to tady píše, že pokud tohle předplatný zrušíme před 11. lednem, tak nám vrátí všechny peníze. Tady si zvolíme náš způsob platby a tady dole jsou ještě nějaký takový ty podmínky, že každý rok vám bude účtovaná částka, předplatné bude každý rok automaticky se prodlužovat, dokud ho nezrušíte, to je jasný. A jedny podmínky, druhý podmínky, klikám na tlačítko, souhlasím a chci předplatné. No a je to. Děkujeme, Antonín, změna plánu proběhla úspěšně. Hned jsem tady zkontroloval i svůj PayPal účet a v skutku máme tady platbu, která čeká na zpracování. Takže to je celá věda toho, jak si udržet tu výhodnou Photoshopovou cenu. Za prvé mít nastavený roční platby a za druhé stihnout to do 15. ledna 2025, jinak už bude pozdě. A teď je čas na poděkování mým úžasným YouTubeovým členům. Jimiž jsou Alice Večerková, Michal Kováč, Petr Bartošek, Zdeněk Filák, Stanislav Švec, Milan, Milan Roubal, Tomáš Mika, Lucie Vídeňská, Vláďa Fischer, Pavel Bureš, Martin Smaha, Aleš Hrdlička, Jeremy CZ, Marie Korbelová, Blici, Miroslav Vlak, Vlach a nově mezi námi vítám Jiřího Winklera. Čau Jirko, díky. No a speciální poděkování patří Stanislavovi Švecovi, který je nejen rastrový vrstvič, ale inteligentní objekt. Všem vám moc děkuju. Jste super. A pokud i vy byste chtěli být stejně tak super jako tito lidé, tak se YouTubeovými členy můžete stát taky. Odkaz najdete v popisu u tohohle videa a budete mít přístup k novým videím vždycky o pár dnů dřív než všichni ostatní, co YouTubeoví členové nejsou. To už je z tohohle videa úplně všechno. Pokud Photoshop ještě nemáte, kupte si ho přes odkaz u tohohle videa a těším se příště. Photoshopu zdar.